Milost vám a pokoj od Pána našeho Ježíše Krista. Tak to přeji vám, milé sestry, milí bratři, milí přátelé, kteří jste tady v této modlitebně, ale prostřednictvím přenosu to přeji také všem ostatním, kteří jsou s námi jako posluchači a kterým leží na srdci to boží dílo v jejich životě i v našem sboru a v boží církvi. Když jsem přemýšlel nad tím, co bych mohl a třeba měl říct, tak jsem si uvědomil, že to je školní rok, že začíná školní rok a že by to mohlo být něco z toho biblického vyučování, které patří k těm základním důrazům a k té zvěstí, bez které nemůžeme jako křesťané být. Tak jsem se rozhodl pro to téma, které tady máte: Desatero. Není to celé Desatero, bude to dnes první přikázání. Je to základní biblický text, myslím, to celé Desatero, které bychom jako křesťané měli znát, i když si ho neopakujeme a možná už ho ani z paměti neumíme. Ale měli bychom zůstávat v srdci u toho, co nám pán Bůh připomíná a k čemu nás vede. V pozadí desatera, milí přátelé, je autentický příběh dvanácti Jákobových synů s jejich rodinami, kteří se kvůli hladu stěhují za bratrem Josefem do Egypta. To, co bylo předtím a co bylo kolem tohoto většinou víte. Chci naznačit jenom ten hlavní, tu hlavní osnovu, toho děje, která je zatím. Na Josefovi zásluhy za záchranu Egypta a vlastně i celého okolí, okolních krajin, pozdější faraonové zapomenou. A z Izraelců se v Egyptě stávají v další generaci a v další generaci otroci. Ti nejbídnější lidi, lidé. Utrpení Izraele v Egyptě trvá dlouhých 430 let, končí dramatickým vysvobozením a pokračuje putováním do zaslíbené země. A právě tu klíčovou událost vysvobození z otroctví připomíná první věta, nebo připomínají první věty desatera. Pán Bůh se v nich představuje jako Bůh Izraele a jako jeho vysvoboditel, když říká, já jsem hospodin tvůj Bůh. Já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. To je začátek. K desatéru, milí přátelé, se hlásíme jako křesťané, protože se k němu hlásil Pán Ježíš Kristus. V jeho smrti a vzkříšení vidíme jakousi paralelu nebo obdobu exodu, toho Dávného vysvobození izraelských z Egypta. Vidíme v tom a slyšíme poselství o vysvobození Ježíši Kristu, vysvobození z moci hříchu a smrti. V božích přikázáních desatera slyšíme boží slovo a přijímáme důležité rady a principy pro křesťanský život. A tak si chci spolu s vámi připomenout, že boží desatero, že to je jakoli starozákonní a starý, starověký text, stále aktuální text a poselství, protože se dotýká duchovní identity k věřícího člověka. A mluví o těch nejdůležitějších, o těch zásadních tématech lidského života. Ta první otázka, kterou jsem si nad na tím textem položil, kdo je pravý Bůh? Kdo je jako Bůh? Mhm. Myslím, že jsem necitoval ještě to první přikázání. A nikdo se nehlásíte, protože to znáte. Takže já jsem citoval první a druhý verš exodu 20. Já jsem hospodin tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země z domu otroctví. a to vlastní první přikázání, to je ten, ten třetí verš, nebudeš mít jiného Boha mimo mne. První věta desatera, ten jakýsi úvod, to není jen začátek prvního přikázání, ale úvod ke všem přikázáním. Úvod, který vysvětluje, oč zde vlastně jde v tom desateru. Bůh Abrahamův, Jákobův a Mojžíšův mluví v desateru s Izraelci o čem? já myslím, že to víte, o svobodě. Mluví o svobodě. Já jsem vás vysvobodil. Vysvětluje Izraelcům, že v darované svobodě mohou žít jenom díky víře v něho. Všemohoucího, svého zachránce. On je jejich Bůh, on je vyvedl z beznadějné situace a ví, jak si mohou nejlépe ví, ví lépe než ostatní, jak si mohou novou darovanou svobodu nejlépe uchovat? Takže základem nové svobody, pravé svobody je podle prvního přikázání nemít jiného boha. Nám to v tom kontextu, v jakém žije, žijeme dnes v 21. století zní úplně jinak. Možná trochu zbytečně a cize a Neaktuálně než těm Izraelcům kdysi. Izraelcům, jinými slovy, to první přikázání říká, že Izraelcům stačí jeden jediný Bůh. Ten, který je vysvobodil z Egypta, totiž stačí: to je Bůh, to je pán, který stačí na všechny životní situace, na všecko. S čím? S tím, kolik se v životě potkáme. Ovšem, v té staré době, ve starověku, to bylo speciální téma. Vždyť Izrael žil v prostředí, ve kterém velké národy i malé kmeny měly svá božstva. Tak to bylo běžné, tak to bylo normální, že lidé uznávali spoustu bůžků a že je uctívali, že jim obětovali. Každý z těch jejich božstev měl na starost určitou oblast ale tím se nebudeme dnes zdržovat. Takže tak to bylo běžné, tak to znali izraelští, tak to viděli izraelští, ale pán Bůh to chce jinak. Vysvobozením z otroctví a záchranou před jistou smrtí se představuje Bůh Izrael jako jediný pravý Bůh. Jako jediný, který něco takového dokázal. Nikdo jiný by to nemohl a nedokázal. Neměl na to jediný pravý Bůh. Bůh Izraeli lidem velmi blízký. Ten, který jedná a rozhoduje ve prospěch těch svých lidí, toho svého národa. Nikdy, nikdo jiný, pouze Bůh, hospodin se, milí přátelé, ujal Izraele, změnil jeho úděl a stal se jeho Bohem proto chce jeho Bohem a jediným Bohem také zůstat. Proto tenhle úvod, tenhle důraz, tahle první věta, nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Pánu Bohu záleží, milí přátelé, na tom, aby se Izrael o této chvíle neohlížel o žádné, po žádné jiné pomoci, po jiné opoře a nehledal Naději svého života nikde jinde. Nemít jiného Boha znamená neuznávat jinou autoritu. Mít Hospodina za jediného pána a krále. Spoléhat ve všem na něho. Nehledat pomoc a záchranu jinde. Nemít jiného Boha znamená důvěřovat, že Hospodin. Ve své lásce a moci stačí na každou potřebu a situaci našeho života. Tolik tedy první odpověď na otázku, kdo je pravý Bůh a kdo je jako Bůh. Ale tady bych chtěl od toho starozákonního tématu a textu přejít k jinému starozákonnímu textu, protože když hledáme další vysvětlení toho, co znamená nemít jiného Boha, najdeme srozumitelný komentář ve staroizraelském vyznání víry. To je v 5. Možíšově, Deuteronomium 6, 4, 5. Tam čteme, slyš Izraeli, hospodin je náš Bůh, hospodin jediný. Budeš milovat hospodina svého Boha celým svým srdcem a celou svou duší a celou svou silou. Tedy důraz odínu světlo na ten náš text desatera ještě z jiného místa písma. A tady se mluví o absolutní oddanosti, o absolutní poddanosti a úctě která může patřit pouze a jedině skutečnému Bohu a tomu, kdo může být za Boha považován. Když se na začátku našeho letopočtu jeden zákonník zeptal Ježíše, které přikázání v zákoně je největší, dostal odpověď: Miluj, Hospodina Boha svého, celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. To je největší a první přikázání. Jinými slovy tak zní, mohli bychom říct, slovy Pána Ježíše, tak to zní první přikázání. Novozákonním textem nám Pán Ježíš osvětluje to staré přikázání desatera. Učitel Ježíš odpověděl slovy staroizraelského vyznání víry. A nás dnes u prvního přikázání zajímá otázka, nebo odpověď na otázku, jak vypadá život člověka, který má ve svém životě Pána Boha na prvním místě. Jako nejvyšší autoritu, jako jediného pána a krále. Kde to je vidět? Co to znamená prakticky? Křesťan, který má Pána Boha ve svém srdci, myslí na něho jako svého pána. A během dne se v myšlenkách k němu vrací. Jistě, že není možné, aby student, pracující nebo kdokoliv jiný nemyslel na nic jiného od rána do večera, na nic jiného než Pána Boha. Většinou každý dělá svou práci, řeší své úkoly, přemýšlí o různých věcech. Ovšem, při tom, co dělá, svěřit člověk, uvědomuje a připomíná, že není na to sám že pán Bůh stojí, je s ním, že je u něj a že mu pomáhá svými radami a vede duchem svatým. Dalším projevem toho, že má člověk pána Boha ve svém životě na prvním místě, je správná motivace. Od rána do večera něco děláme. Snažíme se zvládat své úkoly co nejlépe a jako takovou motivaci máme to, že že nás čeká odměna v práci za to, když to budeme dělat dobře, že nás pochválí ve škole, dostaneme jedničku, nebo že uděláme rodičům radost, a nebo ještě nějaká jiná okolnost. Tak tento přístup a tento pohled v životě nám pomáhá k tomu, abychom se nějak posouvali dál, abychom dělali věci dobře. To jsou obvyklé motivy, které nám v životě pomáhají. Ovšem, krom, křesťan kromě toho, těchto ohledů a těchto motivů, myslí také a hlavně na svého Boha, na Pána Ježíše Krista. Chce se mu líbit, chce ho svým životem oslavit. Připomíná si slovo: Všechno, cokoliv mluvíte nebo děláte, činte ve jménu Pána Ježíše. Cokoliv děláte, dělejte upřímně jako by to nebylo lidem, ale pánu. Kolským tři. Takže to je motivace, která ukazuje, ke které ukazuje první přikázání desatera. Dělat všecko ne jako sobě, ne jako Bohu. Ne jako lidem, ale jako Bohu. Ten, kdo má Pána Boha ve svém životě jako jedinou nejvyšší autoritu svého života, bude na první místě také chtít, aby ho pán Bůh, ten jeho pán a král v životě vedl, aby ho usměrňoval. Takový člověk, věřící člověk, křesťan se ptá na boží vůli. Pane Bože, co mám dělat? Jak to mám v životě udělat? Na životních křižovatkách se třeba mladí křesťané ptají, pane Bože, co mám studovat, abych mohl. Splnit tvou jít tvou cestou a být užitečný lidem, ale také oslavit tebe. Takže se modlíme za své povolání, modlíme se za budoucího partnera, modlíme se za další důležité i možná každodenní běžné věci svého života. Modlíte se tímto způsobem? Znáte tuto možnost a tuto cestu? Myslím si, že jo jste ochotní, jsme ochotní se podle boží vůle ve svém životě zařídit. Jedna, jedna, věc je, že se zeptáme, že se ptáme, že se modlíme a druhá věc je, jestli to tak uděláme, jak nám pán Bůh poradí. Pokud je pán Bůh v mém životě na prvním místě, pak mé myšlenky směřují často k němu. Pak se snažím líbit jemu a svým životem ho oslavit a pak se také ptám na Boží vůli pro svůj život. Myslím si, že to desatero vypadá jako takové opakování něčeho, co známe. Nevím, kdy jste naposledy přemýšleli nad desaterem, kdy jste se učili desatero, možná v dorostu. Tak to bývalo zvykem, že jsme probírali v dorostu desatero, že jsme se to učili z paměti, že jsme. Četli katechismus, takže nám to připadá jako známý text, jako opakování něčeho, co je naprosto jasné. A přitom, když čteme, když se zastavíme u prvního přikázání a pokračujeme dál, tak zjišťujeme, že se nově Boží slovo, i toto staré Boží slovo, tyto principy života s Bohem. Dotýkají nově našich problémů a zápasů. Desatero to je soubor zásad a pravidel, pravidel, která dal Bůh Izraeli na cestu k nové budoucnosti a pro život ve svobodě. Jako Boží slovo pro život s Bohem je přijímáme také my křesťané, to jsme si už pověděli. Víme, že základem životní moudrosti je znát Boha důvěřovat Pánu Bohu, poslouchat Pána Boha a také milovat Pána Boha, Pána Ježíše Krista. Víme, že první čtyři přikázání vysvětlují, co je důležité pro náš vztah k Bohu. To jsou první čtyři přikázání a ta další, těch dalších šest mluví o tom, na co máme myslet, ve vztahu k lidem, co je důležité a nejdůležitější ve vztahu k lidem. Díky víře v Ježíše Krista a díky jeho slovu můžeme žít ve svobodě. Tak to vyznáváme, tak si to připomínáme. To je hlavní téma celého desatera. Také hned prvního přikázání. Toto první přikázání nám říká, že základem života ve svobodě je rozhodnutí pro Boha jako jediného Boha, jako jedinou autoritu, jako jedinou a jedinečnou naději našeho života. Kdo za svého Boha a zachránce přijíma Ježíše Krista, ten poznává, jakou pomocí je v životě Boží odpuštění. Boží vysvobození z různých pout, z různých maléru. Jakou pomocí je také vysvobození ze závislosti a boží ochrana a boží vedení na našich cestách. Právě v Ježíši Kristu zachránil Bůh svět a vysvobodil lidstvo z otrodství hříchu a smrti. Pán Ježíš Kristus získal lidem svobodu a daroval věčný život. To je ta nejlepší zpráva pro náš svět a pro každého člověka to je zároveň pozvání k víře a k novému životu. Kdo uvěří v Ježíše Krista, ten se stává svobodným člověkem a začíná nový život. Ale pak, milí přátelé, hodně záleží a každý den znovu záleží na tom, aby křesťan žil jako svobodný člověk ve všech situacích a rozhodoval se jako svobodný člověk s ohledem na boží vedení po každé znovu jde o to, abychom darovanou, o darovanou svobodu nějakou nemoudrosti, nezodpovědnosti a neposlušnosti nepřišli. Tak si připomínejme, milí přátelé, že patříme svému Bohu a zachránci Kristu. Myslíme na boží rady, také na boží rady desatera a nechme se vést v životě Duchem Svatým. To je cesta, na kterou nám ukazuje Bible a zve nás Pán Ježíš Kristus. Amen.